Posloucháte dopolední radiožurnál. Dneska sedím s moderátorem a učitelem Vladimírem Kořenem ve škole. Vláďo, můžeme si týkat, známe se dlouho. Děkuji za pozvání. Já taky, Lucko, děkuji. Hele, prosím tě, řekni mi, jak se člověk během dvou měsíců ze starosty stane učitelem. No musíte se rozhodnout. Jsou to dvě rozhodnutí. Jedno rozhodnutí, že přestanete být starostou a druhé rozhodnutí, že se stanete učitelem, je to jednoduchá záležitost. Nicméně já uh, jsem prostě využil příležitosti, která se mě naskytla jako první. Já jsem přišel do školy, kde učí moje žena. My teďka čekáme miminko. My jsme jako už česně, čtvrté, dítě. čtvrté dítě těsně před porodem. A když jsem se bavil s panem ředitelem, tak on říkal, hele, tři učitelé mě odcházejí a teďka ještě ty mě provedeš tohle uh, tak nadějný paní učitelce, jako je tvoje žena, že, že ji pošleš na mateřskou, to by se nám měl vynahradit, jako nechceš nám jít sem jako učit, a já jsem říkal, to by šlo. A ze srandy najednou vznikl nápad, který, jako, já nevím, jestli to znáš, ale některé nápady jsou takový, že to jako doklapne, jsou to zacvakne. zacvakne a člověk si řekne, hele, to má fakt jako asi docela i smysl a mohlo by to být jako užitečný, zábavný a mohlo by ti to dát to, co jsi ztratil jako v pozici toho starosty. Já jsem odešel, protože už jsem z toho neměl radost. A to učitelování, ta práce s těma dětma, to poznávání, to ukazování zázraků přírody přímo ve škole, přímo dětem, který mají oči a jako divák, to je samozřejmě jako pro ty diváky to děláme taky z radostí, ale my je nevidíme. A tady ty děti najednou máte přímo jako před sebou a můžete jim dávat úsměv do tváří a trošku je natchnout pro přírodu, pro fyziku. Já myslím, že to dává smysl, nebo ne? Dává to naprosto smysl. Posloucháte dopolední radiožurnál s Vladimírem Kořenem, teď už učitelem a stále ještě moderátorem. Sedíme ve třídě třetí základní říčanské školy u lesa. Ano, ano, nebo u říčanského lesa. Teď jsme ve třídě tvojí ženy. Přesně tak. Moje manželka učila druhou třídu. Ještě ji učí teďka distančně, ale v téhle třídě vlastně se snažila vydržet co nejdéle. Přestože je těhotná, tak chtěla mít s těmi dětmi co nejdelší kontakt. A tohle je její třída. Hmm. Řekni mi, ty máš žurnalistické vzdělání, si hmm. vystudovaný novinář. Jak se může vystudovaný novinář stát učitelem? Ty víš, jak učit? Já, my máme k té škole hodně blízko manželka vlastně vystudovala pedagogiku a, a i občas něco přednáší na pedagogické fakultě a jak jsme spolu velmi intenzivně, tak náš život třeba začínal ve škole. A, my jsme a, se potkali někdy ke konci 90. let a ještě jak jsme nebyli svoji, tak jsme využili nabídky učitelského bydlení a bydleli jsme v Řepíně, říkali jsme si Kořenovi z Řepína u Kokořína, <laughs> krásná, krásná oblast a Vlastně já jsem každé ráno otevíral dveře našeho bytu a byl jsem na školní chodbě, takže já jsem tam měl filatelistický kroužek, rybářský kroužek a tak nějak jako ta škola jako je mě velmi blízká. Dávali jsme dohromady s manželkou nějaké projekty pro vzdělávání dětí a ona mě občas i zve do třídy, když potřebuje třeba o rybách něco vyprávět. Takže jako Ono se to tak hezky prolíná, že, že jsme spojení s. Tím Takže školstvím. za kolik 18 let vašeho manželství si pokusnou osobou? No si vlastně tom, spolu to No, my už jsme měli 20. výročí, ale tak jako se to tak jako hezky doplňuje. Oni ti učitelé jako jsou dost otevřená skupinka lidí, že, že hledají, jak natchnout ty děti, dostat tam něco zajímavého. Tak manželka využívá mě jenom. Co učíš? Já mám teďka přírodopis, fyziku, občanů, dějepis, mám uh, různé portfolio tříd, mám od páťáků po devátáky, takže je to zábava, no. ale učím online. A je to strašná škoda, že já se s těmi dětmi vlastně ještě nevidím fyzicky a strašně se na to těším. <laughs> Dobře, uh, to učení online má asi. Z obrovské nevýhody. Já sama od své dcery a jejich spolužáků vím, co všechno se dá na tom učiteli vyzkoušet, aby ten žák nemusel být přítomen. Jo, zejména, když se ho učitel na něco ptá, nefunguje mikrofon. Yes, yes. Dokonce se dá nacvičit i pantomimické zmrznutí obrazovky, což některé děti zvládají výborně. Jak ty to děláš? Hele, já mám tři děti a ty prochází taky online výukou, takže já je sleduju, co dělají oni. A vím, že prostě jako zvládají paralelní světy. Ono ve chvíli, kdy člověk něco vykládá, tak jako by v té třídě, ta komunita se vyboduje uh, zase jiný kanály, jak komunikuje nejenom o tom, co se tam vypráví, ale hrajou si tam hry a jako komunikují ještě paralelně. A samozřejmě vím, že. Uh, jako trošku ta pozornost utíká. Ale to je věc toho učitele, aby se zase přitáhl zpátky, takže ty moje online hodiny jsou docela aktivní. Já se hodně ptám, máme tam, využíváme tam třeba skvělých 3D modelů. My máme, nakoupili ještě, když jsem starostoval, tak nám zbyly nějaký peníze a věděli jsme, že bude ta online výuka ve školách velmi náročná. Jsme nakoupili 1,5 tisíce 3D modelů úplně všeho, takže my se můžeme podívat dovnitř dinosaura, můžeme zkoumat prostě prehistorický potvory, krásné živočichy, nebo Archimedův zákon se tam dá ukázat, dá se podívat přímo do přehrady. Je to jako báječná záležitost, kterou bych třeba v téhle třídě jako vlastně ani nemohl plně využít, protože tady zrovna není interaktivní tabule, možná tamhle na televizi, ale jako ty děti si takhle můžou prohlížet jako ty věci možná trošku intenzivněji. Mám ale i třeba dobré zkušenosti jako pro rozhlas, mám tam kluka v devátý třídě, který když promluví, tak je to jako když spustí radiožurnál. On má takový hlas rozhlasácký. Tak, ná, tak ná, <laughs> Já už jsem mu to nabízel, že jako to je jako uniká. on ještě se do toho dokáže opřít. Tak řekl, dobrý den mám přeji. A ty to tam zazní, zarezonuje. A to už člověk vidí, že tam je ještě jiný druh talentu, který by normálně v té třídě nepoznal. Tak já ho dohodím. Říká moderátor České televize a zároveň učitel Vladimír Kořen, musíš ty se hodně připravovat na ty hodiny, protože přece jen 3D model a to, co člověk pozbíral během zázraku přírody, pravda 11 let, ale stačí to? Hele, nestačí. Musí člověk opravdu jako se připravovat hodně, takže já brzo vstávám, chodím později spát, ale zase je to věc, která mě baví, protože já se učím sám. A já vidím, co všechno nevím a to pro mě bylo vždycky takový jako vzrušo jít do toho a poznávat víc a víc a víc. Takže já se vlastně vracím do svých dětských let, kdy jsem byl opravdu nastražený úplně na všechno, co jsem v okolí viděl. Objednávám si knížky, študuju, prostě probíráme kroužkovce, tak se snažím najít co nejvíc o žížalách nebo o různých mořských potvorách, o těch krásných mnohoštětinacích, těch červech, které tam jsou a jsou jak ze science fiction filmu. No a objevil jsem spoustu zajímavých lidí, kteří třeba na tom internetu dělají to podobné, co se snažíme dělat v zázracích přírody. Tak to hnedka kolegům přeposílám, tvůrcům tohoto pořadu, aby jsme měli vzájemnou inspiraci. A baví mě to. To je na tom nejdůležitější cítit tu energii, to pozitivní co dává radost. A když to slovám s tou radnicí, tak tam já už jsem fakt, ty poslední měsíce byl jak zbytej kořen a už věděl jsem, že nedělám věci, které mě těší a tohle je střih. A je mi dobře. Posloucháte dopolední radiožurnál. Vladimír Kořen býval kdysi starostou města Říčany, teď je učitelem v Říčanech, navíc je stále moderátorem pořadu Zázraky přírody. Víš, ty jsi optimista. Řekneš střih a je mi dobře, ale přece jen, než člověk učiní nějaké to rozhodnutí, tak to asi není lehké. Já budu citovat z jednoho tvého rozhovoru. Nacházím se v bodě, který je pro mě důležitý z hlediska osobní ctnosti a svědomí i představ o politické odpovědnosti. Ty jsi v listopadu řekl, že už nechceš být starostou a od půlky prosince starostou nejsi. Co se stalo? Hele, no dostali jsme se ve městě do chvíle, kdy jsme museli vstoupit do života mnoha desítek lidí tím, že podáme žalobu, která měla prověřit skutečnost, která nastala někdy před 20 lety. Sám vím, jak soudy bolí, jak to dokáže člověka jako hodně trápit uvnitř té rodiny, to hodí velkou disharmonii, stojí to peníze, je to velká nejistota. A my jsme museli udělat něco, vlastně proti lidem, kteří nás i třeba někteří z nich volili. Jo. A bylo to z hlediska prověření toho stavu. Nebyla jiná cesta. Nebyl jediný právník, který by nám řekl, hlejte, jako udělejte to, riskněte to. Všichni chtěli, aby, abychom se soudili. A já věděl, že tam prostě přicházím o radost, protože mě na tom starostování bavilo plánovat, vymyslet nějakou vizi, jako třeba tady u školy botanické centrum nebo sportoviště a teďka to od té myšlenky naplňovat a dávat tomu obsah. Být tady pro ty lidi, hospodařit tak, aby to město stálo pevně na nohu. A tohle to bylo jako pro mě zdrcující. A ve chvíli, když už se ten příběh celý začal uh, uzavírat, uh, tak uh, Prostě jsem to vyhodnotil tak, že je něco jako politická odpovědnost a politik, když udělá něco, co není úplně stoprocentní vůči těm lidem, kteří mu delegovali tu moc, tak z toho musí vyvodit důsledek. A jako já bych to nedokázal, tak jako zase, o co vám to zapomínám na to a ne. Já si myslím, že do politiky patří čistota, protože je to služba. A ta služba nejde dělat, protože já to chci, ale tam je potřeba důvěry k těm lidem a ta společnost by měla být založena na takových těch antických ideálech. Já hodně, když se podíváme na tu velkou politiku, tak já jako trpím. Jo, já jako necítím tam přesně tenhle aspekt a právě z toho důvodu. Ti lidé těm politikům nevěří. A já jsem naivní kořen, který si myslím, že bychom se měli vrátit k základům a nedělat, ať už novináři nebo lidé z těch politiků a priori špínu. Jo. Berme je tak jako lidi, kteří mají duši, kteří chtějí udělat něco dobrýho, kteří to berou jako cnost, protože v Antice dělat něco pro obec. pro věřenstv... je věc veřejná. Přesně tak. Tak jako je to cnost, není to špína ale ti politici by to měli taky naplňovat a ve chvíli, když už cítí, že jako velká část té společnosti jako jim říká, hele, už se nám to nelíbí, tak by to měli tak jako zhodnotit a říct si, tak jo, tak už jsem udělal, co jsem mohl a rozhodl jsem se, že se stanu něčím jiným. Jenomže ty jsi zdědil 20 let starou kauzu, kterou si nespůsobil. Byly to byty, byly to byty, které si vlastně ve finále po uplynutí nějaké doby měli jejich majitelé odkoupit za 100 korun. Což samozřejmě asi eticky ve chvíli, kdy měli zvýhodněné nájemné, podle tebe nebylo úplně v pořádku. No jasně, tam je jako protiklad. Smlouvy se mají držet. Když dáte ruku, tak prostě když tu ruku dá město, tak to má dodržovat. To je na jedné misce vach, na druhé misce vach je ta 100 koruna, která je jako s velkým podezřením a jediný, kdo to může rozhodnout, je soud. Na to nemá nárok ani politik, ani ten aktér na druhé straně té smlouvy. A uh, ten samotný fakt, že se s někým soudíte, už sám je nepříjemný. A navíc ten soud v té první instanci rozhodl, že smlouvy se mají držet a přiklonil se na stranu těch nájemníků, což vlastně ten celý proces uzavírá. A vlastně mi tím taky řekl, že ta moje pochyba asi byla špatná. Já jsem ještě zastával ten názor, že ty politici by v tom okamžiku soudní agendy do toho neměly vstupovat, že by to měli nechat jakoby celou tou soudní mašinérii i projít. projít i přes to odvolání, jo, i přes jakoby další soudní názor, protože tady na tom e, soudu pro Prahu Východ to souděla jedna, jedna žena soudkyně a ji uznávám rozhodla velmi rychle, což ta spravedlnost potřebuje, tu rychlost, ale to prověření ještě dalším senátem jsem si říkal, že by bylo jakoby správné a potom už ten rozsudek nabývá pravomoci bez ohledu to, jestli se město odvolá nebo neodvolá. Tam už je to pravomocný rozsudek a mohlo to tu kauzu uzavřít jako zvětší ještě čistotu. Máš víc volna, když nejsi starosta? No, já si čtu knížky a jako zase to školství není tak jednoduchá záležitost, jak by se mohlo zdát, ne? Jako chceli člověk dělat ty věci jako naplno a odpovědně, tak i ta příprava do té hodiny zabere jako docela dost času, protože musíte najít jako to, co ty děti bude bavit a ještě teďka, když je ta online výuka, tak musíte té energie do toho dát ještě daleko víc, aby, aby ty děti prostě nehledaly ty hry a zůstaly tam. A někdo v některých třídách se to daří dobře. Baví mě přírodopis, ten je fakt jako dobrý. <laughs> Posloucháte dopolední radiožurnál. Moderátor a učitel Vladimír Kořen nás dneska hostí ve třídě jedné sympatické základní školy v Říčane, kde učí zázraky přírody. To se dá aplikovat na tu třídu, ne? S tím se dá krásně pracovat. Ty můžeš vlastně jako učitel využít spoustu pokusů. No přesně tak. Já jim ukazuju vlastně ty pokusy i ze zázraků přírody a vysvětluju co jsme tím chtěli říct? Z hlediska toho jejich učiva. Takže když máme Archimédův zákon a máme tam pokus s takovou ledovou lodí Habakukem, tak to jim příští týden zrovna plánu, že jim to ukážu a vysvětlím, co jsme tím vlastně chtěli říct v tom detailu, protože přece jenom ta televize, ta to má jako ve velmi intenzivní formě, tam se člověk nemůže vykecávat dlouho, ale při té hodině se to dá popsat i do toho vzorečku, spočítání si toho, proč zrovna loď z ledu jako se jevila jako dobrý nápad, že je vlastně nepotopitelná v jeden, v jeden okamžik, tak jako tohle jako já používám a musím říct, že teda na tom internetu podobných videí je spousta. Je spousta fyzikářů, kteří se snaží třeba natáčet videa a shodou okolností ještě, jak se to prolíná. Já jako už několik let uh, jsem moderátorem takové konference Elixir do škol se to jmenuje. A to jsou fyzikáři z celé republiky, kteří si předávají různý nápady, jak vlastně tu fyziku učit. Takže i tohle byla pro mě cestička, jak se vlastně k tomu učitelování dostat a že, že mě to svět naprosto blízký a přirozeně jsem do toho zaplul. A není to tak, že děti samozřejmě víc zajímá pan učitel superhrdina ve smyslu okolnosti toho pokusu a detaily a ne ta fyzika samotná? No, já nevím, to je zase věc na tom, na tom učiteli, jak to, jako, já mám samozřejmě jinou polohu než, než ostatní kolegové, ale vlastně na tom příkladu se dá jako spousta věcí odvyprávět dál a do hloubky, takže jako, a spočítat tu vztlakovou sílu, která to těleso nadnáší, tak to je taková ta nepříjemná práce matematická, ale tam nám cestu, jak vlastně děti přitáhnout i k té matematice, k tomu počítání. A oni i ty příklady se dají postavit tak, že se je to vlastně dobrodružové, jestli praskne přehrada, nebo jestli se ta loď potopí, a nebo ta ponorka, jestli se vynoří a najednou ty, to dítě je jakoby v reálné situaci, kterou musí řešit. A to mám zase odkoukaný od manželky, protože u nás doma vznikají e, i úlohy pro takovou velkou matematickou soutěž celonárodní Pangea. A ta je založená právě na tom, že ty děti řeší zábavní úlohy, že to není pro počítání jako samotné jako hm, počty pro počty, ale že si zatím dokážou představit nějakou reálnou situaci a že vlastně řeší nějaký jako reálný problém. A i to napětí vlastně udělat z toho takovou jako zážitkovou hru. Jako tak a vymyslet to, udělat tu dramaturgii toho, to si myslím, že je pro mě taková velká výzva, jak jako ty děti jako přitáhnout k tomu, co nejrychleji spočítat správně, jestli se něco stane, něco bouchne, něco, něco jako je překvapí a jestli můžou zachránit městečko pod přehradou, tak tohle mě baví. Já si říkám, jak dobrý je vystudovaný žurnalista, to znamená v podstatě muž humanitních oborů, jak dobrý je matematik. Je, já, jsem chodil, já jsem chodil do matematických třídy aha, na gymnázu. Jako, no, já to beru podle sebe. Já jako matematický olympiáři, pitagoriáry a jako to byl můj svět na základce. A jako mě ta matematika nedělala problém. Teď už jsem jako spoustu věcí zapomněl, takže si to potřebuji jako oživit, ale uh, bylo mě to jako v celku blízký a jsem byl v takový výběrový třídě a já jsem opravdu jako v dětství díky rodičům a uh, uh, mámě a tátovi uh, strávil v přírodě na břehu řeky a měl jsem pořád otevřenou pusu a divil jsem se světu a jako školák jsem sbíral z měl jsem chemickou laboratoř doma a většině jsem něco kvedlal, takže, takže jako já jsem k tomu měl fakt jako blízko, jo? takže to nadšení ze světa, jako, já si myslím, že tohle je taková ta správná jiskara, kterou ty děti potřebují dostat. Jo? Prostě jako zapálit v nich ten obdiv k tomu světu a ten život prožít prostě jako s radostí a s obdivem. Prostě nechat se fascinovat tou Haderu, že můžu žít a že můžu poznávat. Posloucháte dopolední radiožurnál s Vladimírem Kořenem, teď už učitelem a také stále moderátorem. Sedím ve třídě, která je prázdná, škoda velká. Mm. E, nemají toho ty děti už taky dost? Mají. Já musím říct, že jak mám velkou rodinu, tak vidím prostě ty jednotlivosti. Jo, Já mám dceru, která loni měla v březnu 16. narozeniny a měla je v lockdownu strávila je sama. Zrušili jsme jí zájezd do Paříže, protože ona studuje na škole na módní návrhářku, tak to mělo být pro ní takový nastartování, aby si prošla prostě po módní Paříži. A to jsme museli zrušit, protože bychom se tam nedostali. No a teďka 17. narozeniny má za chvilinku. A zase A zase, v lockdown. A, zase v lockdown. a to období, kdy holky chodí do tanečních, mají první lásky, poznávají prostě uh, ten svět úplně z jiných úhlů, přes ty vztahy, tam je to prostě to nejdůležitější. Tak to má vymazaný. Jo. Synek, uh, tak ten je doma taky už dlouhou dobu, to je takovej letý vašík, no, tak ten na mě zkouší takový to, co by zkoušel na kamarády, jako takový ty běžný klukovský, prostě, jako Co by, byla, loteroviny. I legrace, co by byla jako legrace? Pro mě, jako skoro 50-letého tatíka, jako už, už je to takový, jako že se tam těžko potkáváme. Děti potřebují nesmírně ten kontakt. A já už opravdu se těším na to, až to očkování, to testování prostě ty školy otevře. Jo, dělám, i jsme teďka natáčeli nějaký shot zadarmo pro lékaře z nemocnice ve Slané, aby se lidi nebáli očkování, protože to je jediná cesta, která otevře školy, vrátí nám ten život a budeme opět spolu. Vrátím se k tomu, že jsi řekl skoro již 50-letý tatík. Můj endokrinolog vždycky říká, uvědomte si, Lucie, že lidské tělo je stavěno do 50 let. Ty ve svých pokusech zkoušíš vlastně svým způsobem i to, co to lidské tělo vydrží. Vyplo tě to někdy nebo, nebo řekl jsi si, že už je jasné, že tohle je tak limitní, že do něčeho už se prostě nepustíš? Hele, já jsem fixovaný na ty svoje smysly a to jako hodně. Já potřebuju ten svět vnímat a kontrolovat. Jo, já jako v tuhle chvíli při tom rozhovoru, jako ať se to nezdá, tak já poslouchám nejrůznější hlasy, které jsou ve třídě, nebo ty rupnutí, které se tady... Slyšíš hodiny. hodiny. když <laughs> zaklepu, jo. Slyším zvuky, slyším, vidím, vnímám prostě tady ty barvy, takže já jsem zahlcený prostě těma věmama. A jakmile mě někdo zaváže oči. A to jsme dělali v jednom pokusu, kdy jsem stál na takové kladině 10 metrů, vysoko to bylo, ale bylo to jakoby nad Prahou. Na... A měl jsem to přejít, tak s očima, s kontrolou v pohodě. Ale jakmile mě zavázali, já jsem úplně vypnul. jakmile přestanu mít kontrolu, tak mě to rozhodí jakoby na té jistotě a na té, na té psychice. A teďka jsme natáčeli pokus, kdy jsem se měl jenom potopit prostě bez masky a měl jsem čekat na někoho, kdo připlavé a pokusí se mě zachránit jakoby v hloubce bez uh, dýchacího přístroje. A já jsem nebyl schopen jako se potápit se zavřenýma očima. Jo? A ty otevřený, jako mě to... Jako úplně psychicky rozhodil. Já jsem ten pokus nakonec dál, jo. Ale trvalo to opravdu jako delší dobu, než, než jsem to jako m, úplně přijmul, jako že, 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 že to dám, jo. Jako ta psychika tím byla rozhozená. Nevím, Prostě potřebuji ten svět kontrolovat. Ty to znáš, že se potápíš normálně, takže se testuje, že, že se ty decháky jako měnějí a jako to je základ prostě výciku. Ale jako dělat to se zavřenýma očima poslepu, bez masky, jako rozhozený komfort, bez té orientace, tak a pak se ještě spoléhat na to, že někdo připlave, tak to jsem v té hlavě jako si musel trošku sešroubovat. <laughs> Násilně. <laughs> Posloucháte dopolední radiožurnál. Bavím se s učitelem a také moderátorem Vladimírem Kořenem. Mě třeba by úplně umučil pokus v zázracích přírody spánková deprivace. 50 hodin nespat jak tě 50 hodin, dobře, tak první 24 hodin, nebo dejme tomu 38 hmm. se to dá, jak tě udržovali v bdělém stavu? Hele, no, měl jsem přidělený asistentky a asistenty, kteří se mnou byli a normálně, jakmile se mě začali zavírat oči, tak do mě šťouchali a řekli, jdem si zahrát skreble nebo něco takového. A musím říct, že na psychiku je to docela jako nápor. 50 hodin a na to už jsou i vědecký výzkumy, že prostě přes těch 50 hodin 70, že tam už se člověk dostane do takového stavu halucinací a ta psychika jako přestává jako fungovat v tom normálním módu a není to příjemný teda. A pak jsem spal teda, jak já spím rád. <laughs> že? No ne, ale mě jde spíš o to vlastně, že ve finále toho pokusu mělo být to, jestli seš schopen řídit auto. No, Aniž jsem. by si... No, no, právě. Na to jsem se tě chtěla zeptat. Muž, který měl desítky dopravních nehod, celkem ne, nedaleko odsud má takzvanou kořenovou křižovatku, na které boural opakovaně. Tak jako, jestli to mělo nějaký smysl. Nebo no, no, tak... jak dlouho si naboural? Protože... Boural jsem strašně rychle. To šlo prostě během 20 minut. jsem byl úplně, to, to Mikrospánek? Bylo tak, mikrospánek. Úplně jsem vypnul a jako ta nebezpečnost právě, když jede řidič unavený... Tak, tak stoupá jako nesmírně a hlavně u řidičů kamionů, kteří ještě mají jakoby ty silné káry a ty tuny za sebou, tak jako to může být opravdu fatální záležitost ta únava. No ale, no, já nevím, no, ne, vybrali si dobrou oběť, jako nejsem žádný jako geniální řidič z 45 <laughs> aut, to, to, to teda nejsem, no. Dobře. Tak když to je právě ten svět, jo, já jako vnímám jako to, co se děje okolo, že jo, vidím hezkou paní No, Věděm záit. <laughs> to je strašně rychle, že jo, při té rychlosti. A to si měl vždycky ten dar přijímat ten život se vším, co uh, přináší a s takovou jako, s takovýmhle nadhledem, a nebo tě to někdo učil? Hele, já nevím, já jako asi to mám od rodičů, to prostě je optimismus, je... prostě radovanovi radovánky. No, no, tak jako a ta, energie je prostě tady všude mezi náma. A já jako se, se snažím prostě vždycky napíchnout na, na, na ty dobré vlny. Jo. Kdo je výborný na to, tak je Maroš. Maroš Kramár. No, jako vlastně to je člověk. Já jsem si to teprve po těch 12 letech uvědomil. Že on má jako vynikající vlastnost naladit se na tu pozitivní vlnu toho druhého člověka. A že vlastně najednou jako on dokáže přesně vycejtit, co by tomu, tomu souznění mohlo ublížit a co by jako, tam bylo jako cizorodá záležitost. Takže on jako souzní a s těma lidma jako si dokáže úplně báječně povídat. My jsme se za 12 let nepohádali. On jako ve chvíli, kdy tam, a má na to jako vytříbený opravdu jako smysly, kdy tam hrozí, že by třeba něco zaskřípalo, kdy se objeví zrnko v nějakým soukolí, tak on to tak jako hezky vytlumí. Jako a a umí taky v tom souznění to ještě trošičku jako no, ještě to, nahoru. Ještě, no přesně, ještě to pozdvihne a jako uh, dokáže, dokáže prostě vyzdvihnout jako byt. Tu, tu, pozitivní stránku té vlny a to je úžasný jár. jako možná proto mají zázraky přírody takovou jako sledovanost, že je to spíš záležitost toho Maroše, že, že tam jako to, to, vlnění a souznění je jako, jako perfektní. Já myslím, že ne, já myslím, že to děláte dobře a hlavně si myslím, že jste dobrá parta, nebo tak nevidím dovnitř, ale myslím si, že prostě to dělá ta společnost jako všech těch lidí. Jo, to je, to je pravda, jako je tam skvělá Eliška, která má přehled, pak Adam Rezek, režisér, který je taky klidně jako pohodové, život jsou režiséři, kteří do toho jdou jako naspídovaný a teďka, jako když se něco nepovede, tak jako si smasnou na tom štábu. A ne, ten, ten, jako... Ten, úplně, když člověk udělá chybu, že dokáže někdy udělá chybu, tak to dokáže ještě tak jako by zabalit do fáčů, aby to vypadalo jako, že zrovna teďka čas na svačinu. Víš, že máme společnou vášeň? Povídej. Já Mám taky sen si plivnout na osmičku projíždějícího vlaku. No, no, no. A vím, že ty jsi to snad i zkoušel, jo. ale že vám, že vám to nějak nevyšlo. Takže až já to budu zkoušet, na co narazím? Na předpisy? Je... No, nebo... na předpisy, na předpisy. Že My jsme jste... teďka jako natáčeli na parní lokomotivě A jako udělali jsme si ten pokus, takže jsem plivnul. Nevím, jestli Počkej, už. Počkej, to, to znamená, šlo. ty jsi ležel pod vlakem? Já jsem ležel, ale museli jsme to udělat v depu. Jo? Museli jsme to trošku oblafnout. Nedá se to. Ty předpisy jsou jsou strašná záležitost pro takovýhle pokus. Já jako, bych si to chtěl opravdu v reálu vyzkoušet. Jakoby, a já jsem měl brigádu na železnici, takže jako jsem tomu měl blízko, ale jako, to člověk možná si ani neuvědomuje, jak jako vlastně ta naše země, ten stát, jak je těma předpisama svázaný. Jo. To mi říká bývalý starosta? No a mě to teda jako docela štvalo. Jako, a nenaděláte s tím nic. A šlo by to zjednodušit? Já nevím, prostě ono všechno má nějaký normy. Ve škole je norma na židli, na lavici, na tabuli. Je norma, normálně je celý ústav rostlinno lékařské, který zkoumá, jaký má, jak má vypadat správná louka. A teď, jako když se tam objeví nějaká jiná kytička, no tak to je, panečku, možná i průšvih, jako, protože jsme vypadli z normy. Existuje norma na polní cesty. Jako, jak má, jo, a teďka všichni se by měli v tom pohybovat. A teda je to velká zbytečnost. A jako, tady existuje ještě něco, my jako bývalý novinář, tak my jsme byli nastaveni jakoby na ty politiky, jo. ale ono existuje, ten stát tvoří ještě ohromná skupina úředníků a různých organizací, které vlastně do toho rozhodování vstupují. Většinou jsou to teda vládci razítek. Jo, než kreativní lidi. A ty dokážou prostě i sebe jednodušší nápad převést do velkého souboje o razítko. Jo. To je jako velký dár. To na tom starostování mě taky e, motivovalo, protože mě bavilo to rozbíjet. <laughs> Takže si... byly normy, které si v říčanek zrušil? No, jako určitě, jako to taky, ale hlavně, jako jsem říkal, zkuste to vymyslet ještě jinak, jo. Zkuste jako na to jít jinou cestou, jo. A... Nejhorší je, když se pohádají dva odbory. Jo. To je jako šílený, protože každý z nich si myslí, že má pravdu. A měl jsem obrovský střed mezi uh, odborem životního prostředí a zprávou majetku o jedno dětské hřiště, které bylo v lese. A teďka oni z pohledu těch svých norem a těch přístupů. Hřiště už bylo ráno postavený, ale hádali se, kdo to bude provozovat. Řešili to čtvrt roku a pak přišli s idou, že se to převede z lesa jako na nelesní pozemek a město zaplatí čtvrt milionů korun. To se řekl, to ne, jak to hřiště stálo 100 tisíc a nemůžeme zaplatit jako čtvrt milionů za to, že se neumíte domluvit, jako, kdo to bude jako tam sekat trávu a kdo tam bude jako hospodáře. No a pak jsme to vyřešili, ale jako zápasy třeba, já nevím, o 50 halířů jsme vedli s krajským uh, dohledem na evropský dotace, no, no šílený. Tak jako někdy. tomu se říká peklo asi. To je peklíčko. No. A <laughs> pak, jako, že ho, pak přijde takováhle krize, jaká je, a vlastně jako nebýt lidí a nějaký jejich snahy samotný v tom začátku a jako překonávat ty překážky, no, tak ten stát by se zhroutil jako do meček z karet a nefungoval. Ukázala ta krize, Spíš to dobro v těch lidech, anebo spíš to, že umíme sahat po neortodoxních řešeních a vydělávat na neštěstí druhých. Ukázala všechno. Ukázala to, jaký máme hodnotový žebříčky. Jak do? My se v tom neuvěřitelně lišíme. Můžou být lidi, kteří jsou super chytrý, mají vystudovaný skvělý univerzity, ale z hlediska ctností, z hlediska toho, že opustí základní východisko, kterým je ochrana lidského zdraví a lidského života, takže to opustí a argumentu, no ale my potřebujeme peníze, my potřebujeme růst naše firmy, jo. tak najednou zjistíte, že i tenhle ten člověk, jako on najednou je vám eticky jinde, hmm. že, že, že to tam nerezonuje. Ale odhalí to i to dobro. Jo, že zase jiný člověk, který, o kterém jste si mysleli, že je úplný tuntě, tak najednou jde a jde pracovat do nemocnice jako dobrovolný zdravotník, protože ví, že to je dobrý. Takže jako ta krize odhalila lidi úplně, jako by na ně posvítila reflektorama, tak jako to mají novináři, jako to mají prostě tělníci. No na, na všechny, no. Na všechny. A najednou to prověřilo jako lidi z hlediska jejich lidství i z hlediska jejich schopností. Ukázali se lidi, kteří jsou všeho schopní, kteří dokážou vydělat prostě na tom, že přivezou respirátor za 30 kaček a prodávají ho za 250. Jo, to před rokem jako bylo úplně normální, ale ukázalo to taky na lidi, kteří prostě vzali balík a dali ho někomu, kdo je, kdo je potřebnější. Já myslím, že jsme tuhle zkoušku fakt potřebovali, protože už to bylo takový jako usazený a mysleli jsme si, že nemáme co řešit. A pro mě jako nejdůležitější je opravdu to uvědomění si toho, že pro všechny neplatí to základní východisko, že lidský život a ochrana lidského života, na čemž je založený celý náš právní systém, že to pro mě nemusí být to nejdůležitější. A to mě strašně bolí. Já si myslím, že život obecně, ať už člověka nebo nějakého zvířete nebo stromu, že to je věc, kterou musíme prostě obdivovat a chránit že to je prostě věc, ze kterými pocházíme, že to je dar, který jsme dostali, že ho nemůžeme brát. Vladimír Kořen, um. Pan učitel. <laughs> Stělesněné zázraky přírody a hořící muž byl hostem radiožurnálu. Lépe řečeno, my jsme si rádi posadili v téhle zatím prázdné škole. Vláďo, děkuji za rozhovor, ať se ti daří. Já děkuji taky a doufám, že někdy uděláme nějaký společný pokus. Na to bych se fakt jako rád připravil a rád těšil. Díky moc. Lucie, výborná od mikrofonu, přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.